Čau lidi, zdraví z Papaluky u takového netradičního speciálního dílu. Měl to být původně vánoční speciál, já jsem se pro vás připravoval, ale pak jsem tak jaksi zjistil, že dneska je konec světa a že prostě vánoční speciál být nemůže. Takže točím speciál na konec světa, teda abyste si užili moje poslední video, než umřu. Právě je skoro 8 ráno, 21.12.2012, takže předpokládám, že brzo to řachne a prostě půjdem do někam a všichni budeme mrtví. Takže točím tenhle speciálek. Chtěl bych se teda rozloučit s tímhle světem v tomhle videu. Takhle jo, tady vám ho naposled ukážu. Já jsem konec světa! Kurňa, co to je? Konec světa přišel! Čau lidi, zdraví vás Kolby. Jo, je to se mnou můj kámoš Kolby. Už to znám možná ze serveru, někdo to hraje. A prostě nechtěl jsem být nakonec světa sám, tak jsem si ho pozval sem. Hrajem na lance teda, takže jsme vedle sebe. A takže jde si ten konec světa užít se mnou tady ve videu. Je to poslední video, tak prostě co. Takže s čím bychom se mohli rozloučit, já si myslím, že se můžeme rozloučit i s naší krásnou tou růmkou, jak jsem řekl česky. Pokojíček, pokojíčkem, ale zase nám se čo. Počkej, ještě nakrmím rybičky. Teď nebudeš vidět. OK, tak to se rozsvítíme. Počkej, já jsem chtěl to, dát tam ty, ukážu jim to, to možná postavím to, já jsem to teď vymyslel. A asi to postavím i do toho. Do normálního let's play. To vlastně to už nebude, no tak. Kurňa, to jsem nevymyslel. Chce to nějaký jídlo? Maso, jsou masožravý ryby, jsou piraně. Prosuť mi, vole. Jo, počkej, tohle už to tam je? Jak to, že to tam je? Aha, já jsem to nevšiml, já jsem blbý jenom, dobrý. Nezmáš to znovu, že ne? Dobrý. Taková vychytávka, nedali jsme sem celý sklo, jenom takhle glass plane, jo. On se to otevře, jo, máš tam takhle nakrmějí rybičky, jo. Takže jsme na to úplně náhodou, udělali jsme tady kraviny. Mám masožravý rybičky, žerem stejky. A nevidíte ho líp. Tady se rozloučíme s mojí tree farmou, kterou jsem nedávno dodělal. Nemáš zapalovat? Ale ne, počkej, nějaký seženu. Můžem to užít, když už je to konec světa, tak proč si to neužít, že jo? Máš to užijem, já mám. Já nemám zapalovat, počkej, já musím vyrobit. Železo. A pazurek. Ty už vidím to pazurku, to já bych to chtěl domů. Tady na to. Počkej, ale mě taky nejde zapomenout. Suvirob. Mě sakra, samozřejmě sám. Už je ten konec světa, tak radši se zničím sám, než abych čekal na to, než mě zabije. Fakt jo, tak to už je jedno. A kurňa, hřím. Takhle, kašlem na to a prostě jako světa, když, proč bych tady měl nějaký stromy, když stejně spadne meteorit sem a bude po nich. Stromy umřou. A hele, hoří hezky. Tyjo, saky. Já zase to nepřání, jo. Stačí. Takže učíme se s naší tree farmou. Se vším, s čím se budeme učit, tak zapálíme. No, myslím si, že všechno nepůjde. Knihovna mi hoří. Crafting. Ne, to mi nebude hořit, protože na ní nemůžu položit oheň. Tady zapálíme tuhle místnost, s kterou jsem ještě nic neudělal. Respektive udělal, já jsem si sem dal to. No, jsem dal tak aspoň něco. Aspoň je tu dřevěná podlaha. Ale nemusíš zapalovat mě, ty. Jsme se nedomluvili. OK, tak rozlučíme se s nějakýma farmama venku. Tady jsem před chvilkou sklidil naposled. Tady tu naši farmičku výbornou. Jo. A tak už je to jedno. Snad už tam nic nevyroste za tu chvilku, než to řachne. Jo. To tady nic nehoří. No, to bychom museli zrušit i ty. Jo. Ta jedna, počkej. Dobrý, teď to půjde zapálit.
Už je k ničemu tahleta farma. Už si ji neužiju. Cesta, k čemu cesta? Už nikdy po ní nepůjdu. Počkej, až se zítra probudíš. Neprobudím se zítra. Zítřek už není. Prostě Majové řekli, že zítřek nebude. Ale mi došel to. Zapalovat. Mě už před chvilkou. Počkej, já se zejdu pro alternativní topení. Rozloučíme se s monumentem smrti. Počkej. Vytni bránu. Jo, to máš to skrytý platit. Na pocit. Na zapalování. Tohle nepůjde. Sakra, to bych musel zrušit cedulky. Sakra, škoda. Koho to zajímá, když jsem umřel, umřu dneska. No, jedem. Vůbec, to je k ničemu tohleto. No, ale tak nemáš vodu trochu. Ne. Ne. Představíš, že to je to bylo. Ty jsi zavřel. To jsi naš. No, utíkej. Ono to má být totiž zavřený a ty to máš otevřít. No, počkej, nech. Počkej, já to přeskočím. Ne, teď jdi. On si otevře, chápeš? No asi, a pak to tady tlačíkem vypneš. Ty jsi taky to. OK, rozloučíme se ještě tady s pár stromama. Čemu stromy? Melony, k čemu melony? Ty ono má je tady, pojď a ven, jasný. Ale kam? Jo, funguje, dobrý, já si myslím, co nefunguje. A mi to bylo stejně jedno, stejně jedno. A příšery už to vzdali, jo, ty už chcípli normálně, jo. Ty už tady nejsou vůbec. Ty už na to vzdali, vzdali si dobu. Jo, no. Sakra, ty tady máš dřevnou podlahu. Proč mi neřeš, že tady máš dřevnou podlahu? No, ale krávy, na co krávy, víš co? No, na... Já vám udělám vlastně, řekněme, takovou službu, zabiju vás ještě dřív, než prostě to řachne celý a už je to stejně. Mně došly už i ty koule. Jo. Jo. No. Zase s nima neplejtvej, víš co? Ještě musíme podpálit tady tu cestu. Tady ta krásná farma, která funguje, protože já to musím odzkoušet. Už jsi viděl ten dnes. No to nefunguje, tohle, ne, protože... Jo, funguje to. Sice pomalu, ale funguje. No vlastně. Jsi ještě neviděl, co? O, jasný, no, tady. Tohle asi nepodpálím obsidian, co? Ale klidně můžeš skořit obsidian. Ale hodně pěkně. Nezajímáš mě, nechci obsidian, nechci tady cestu, prostě. Vůbec k čemu prostě tohleto? Ježíš Maria, já už zase hoří. Stejně, kdy to řachne, nevíš? Vlastně v půl desátý, co jsem tě na Facebooku. Já nevím. Prostě hold, někdy to řachne. My si užijeme ještě toho, než se to stane a bude to v pohodě. My se chvilku půjdeme spát. No. Prostě umřem, protože je konec světa. Takže hold nic, no. Takže se mějte lidi. Já se s váma loučím, i Kolby se s váma loučí. Už nás nikdy neuvidíte, ani my vás, protože všichni umřem. Už to přišlo. Přichází to. Je to někde. Zachlo to. Moje brnko mě nějak ochraňuje. Ty ještě žiješ? Já ještě žiju. Já se chcípnu hned na začátku. A ještě žiju. Umírám. O, dvě srdíčka. To si děláš sami. Já možná přežiju konec světa. To si děláš sami. On se ještě díluje. Mě nedostanete jen tak, vy. Já jsem nějaký papaluky. A poslední srdíčko. Ne, ne, jsem mrtvej, ne. A je to. Takže čau.